Pokud rádi soutěžíte, mám pro vás dobrou zprávu. Ode dneška se totiž můžete zapojit do soutěže, kde budou dva výherci a každý z těchto výherců si bude moci vybrat jakékoliv karty z mého e-shopu magicworld.cz. Jak na to? Je to velmi jednoduché, určitě už tuto soutěž dobře znáte. Stačí v termínu soutěže, která tady běží ode dneška a bude trvat až do příští neděle, nakoupit v mém e-shopu magicworld.cz. Všechny objednávky, které proběhnou v termínu soutěže, se automaticky dostanou do slosování, kde tedy vyberu dvě objednávky, no a každá z těchto objednávek, respektive ten, kdo tuto objednávku vytvořil, si bude moci vybrat jakýkoliv balíček karet. Podrobnosti k soutěži najdete samozřejmě na magicworld.cz na odkaze hnedka pod videem, ale myslím si, že toto je to hlavní k této soutěži. Takže jak jsem říkal, soutěž běží ode dneška, potrvá do příští neděle. Do soutěže se zapojíte tak, že uděláte jakoukoliv objednávku na mém e-shopu, no a potom udělám slosování, kde vylosují dva výherce, kteří si budou moci vybrat jakýkoliv balíček. Další podrobnosti jsou tedy na odkaze pod videem. Takže pokud se do této soutěže zapojíte, určitě vám držím palce, no a my se uvidíme zase u nějakého příštího videa.